Vítejte u dalšího dílu minisérie Shortly About Timple EIT. Dnes se budeme věnovat nástroji pro titraci PEEP. Jmenuji se Martin Ritschl a pracuji pro Timple Medical. V tomto díle se detailně podíváme na PEEP Titration Tool a provedeme společně několik jednoduchých analýz pomocí EIT. Nejdříve si ujasníme základní fyzikální princip, na kterém stabilizace plic stojí. Začněme tímto známým paradoxem. Představte si potápěče v hloubce 15 metrů. Na jeho hrudník působí tlak vody o síle 1,5 atmosféry, což odpovídá drtivým 1500 cm vodního sloupce. Jak je možné, že při tak extrémním tlaku zůstávají jeho plíce i srdce zdravé a funkční? Odpovědí je transpulmonální tlak. Potápěčův tlakový regulátor dodává vzduch o stejném tlaku, jaký má okolní voda. Tlak uvnitř dýchacích cest tak vyruší tlak zvenčí. Výsledný rozdíl mezi vnitřním a vnějším tlakem, který nazýváme transpulmonální tlak, zůstává fyziologický, mírně pozitivní, pouhé, řekněme, 2 cm vodního sloupce. Právě tento rozdíl drží plíce otevřené. PEEP je v tomto kontextu pouze protiváha vnějšímu tlaku. Nesuďme tedy číslo na ventilátoru, ale suďme jeho efekt na bronchiolo-alveolární a plicní vaskulární stabilitu. Pokud bychom se z vody přesunuli na oběžnou dráhu do stavu mikrogravitace, naše plíce by se chovaly téměř dokonale homogenně. Bez tíhy tkáně by byl pleurální tlak rovnoměrný a transpulmonální tlak by udržoval všechny alveoly téměř stejně otevřené. Po návratu na Zemi se situace mění. Plíce má hmotnost. Gravitace vytváří tlakový gradient pleurálního a tím pádem také transpulmonálního tlaku. Transpulmonální tlak ve stoje směrem k dorzobazálním partiím klesá, ale u zdravého člověka zůstává stále kladný a plíce drží otevřené. U pacienta s ARDS se však plíce mění v mokrou houbu. Edém a konsolidace zvyšují hustotu tkáně. Vzniká masivní superponovaný tlak. Jednoduše tlak nadloží. V dependentních partiích tento tlak převýší tlak v dýchacích cestách. Tam alveoly začínají kolabovat a i bez ezofageální manometrie můžeme s velkou mírou jistoty říci, že vznikající kolaps indikuje, že se v těchto oblastech regionální transpulmonální tlak propadá do negativních hodnot. Abychom tento progradující kolaps zastavili, musíme na druhou stranu rovnice přidat protiváhu. To je PEEP. Jeho úkolem je být protiváhou tlaku nadloží a udržet transpulmonální tlak v mírně kladných hodnotách. Otázkou zůstává, kolik té protiváhy přesně potřebujeme. Můžeme PEEP odhadnout, třeba podle BMI? Jak ve své práci, pozor, u pacientů se zdravými, tedy méně heterogenními plícemi, ukazuje Pereira a kolegové. Jistá lineární korelace zde existuje, ale podívejte se na ten obrovský rozptyl dat. Spoléhat se pouze na BMI či tabulkové hodnoty je v individuální medicíně zcela nedostatečné. Potřebujeme měřit, ne hádat. Proč je přesnost tak důležitá? Nejde jen o oxygenaci. Jak popsali Gaver a tým v hypotéze The Poor Get Poorer, skolabovaný alveolus není jen nefunkční jednotka. Funguje jako koncentrátor napětí, který mechanicky deformuje a poškozuje své sousedy. Kolaps tak plodí další poškození. A nesmíme zapomenout na pravé srdce.
Správně nastavený píp není jen otázkou alveolární mechaniky, je klíčový pro ochranu pravé komory. Jak shrnuje Alvear, vztah mezi píp a plicní vaskulární rezistencí má tvar písmene U. Při nízkém píp a kolapsu bychom měli ověřit, zda růst plicní vaskulární rezistence nezpůsobuje plicní hypoxická vasokonstrikce. Při vysokém ventilačním přetlaku overdistenze utlačuje kapiláry. Měření a důsledky těchto situací si ukážeme ve videu věnovanému distribuci plicní perfúze a ventilačně perfúznímu kaplingu. Cílem je najít dno této ukřivky. Bod, kde jsou plíce otevřené a plicní cévy nejsou staženy vazokonstrikcí ani mechanicky utlačeny při overdistenzi. To je bod nejlepšího kompromisu, který chrání pravé srdce před přetížením. A právě k nalezení tohoto bodu slouží nástroj, který si nyní představíme. Dekrementální píp titrace pomocí EIT, vyvinutá profesorem Costou. Systém využívá proximální flow senzor pro přesné měření tlaku a průtoku. Díky tomu systém zná reálnou změnu objemu, kterou následně rozloží do mřížky 3D pixelů. Pro každý z nich pak počítá individuální compliance a vytvoří výsledné mapy regionální mechaniky. Během dekrementálního manévru se zaměřme na chování dvou konkrétních pixelů. Nejdříve zvolíme tento červený. Sledujte křivku jeho compliance při postupném snižování píp. Nejdříve, jak ustupuje vysoký tlak, compliance roste, čímž mizí overdistenze. Křivka dosáhne svého vrcholu. Jakmile však tlak klesá dále, compliance se propadá. Právě vrchol této křivky je klíčový, protože rozděluje graf na dvě zóny. Nalevo od vrcholu, kde jsou tlaky vyšší, definujeme zónu overdistenze, napravo pak zónu kolapsu. Náš červený pixel se při PEEP 12 nachází vpravo od vrcholu. Systém jej tedy vyhodnotí jako směřující ke kolapsu a takto jej označí i v mapě. Nyní se podívejme na fialový, nedependentní pixel. Jeho křivka compliance bude mírně odlišná. Při stejném tlaku PEEP 12 vidíme, že se tento fialový pixel nachází vlevo od svého vrcholu, tedy v zóně overdistenze. Tuto analýzu provede EIT pro každý pixel a vytvoří mapy pro každou hladinu PEEP. Zde je ale nutné zdůraznit jednu zásadní věc, kterou akcentuje i profesor Costa. Díváme se na chování aktuálně rekrutované plíce dekrementálním manévrem. Při jiných úvodních tlacích a jiném čase působení mohou být data zcela odlišná. Sečtením procenta kolapsu a overdistenze v celé plíci získáme index ODCL. OD znamená overdistenze, CL znamená kolaps. Hledáme součet s nejnižší hodnotou, best compromise. V tabulce vidíme, že v tomto případě se nejnižší ODCL nachází na PEEP 15. Tady se křivky protínají nejníže. Zde bychom mohli být spokojeni. Pokud ovšem využijeme další EIT analýzu, distribuci ventilace, vidíme i při tomto nejnižším ODCL úskalí. Pacient je ventilačně silně heterogenní. Podívejte se na analýzu. Pravá plíce participuje na ventilaci 68% a levá jen 32%. U tohoto pravolevě asymetrického ARDS nám tedy PEEP 15 sice dává nejlepší kompromis, ale stále bojujeme s významnou pravolevou ventilační heterogenitou. Jak ji omezit? Využijeme gravitaci k regionální modulaci transpulmonálního tlaku. Změníme polohu pacientova těla.
Abychom pochopili řešení této asymetrie, musíme se podívat na PV křivku trochu netradičně. Tlak, v našem případě transpulmonální, vyneseme na osu Y. Proč? Protože tento tlakový gradient je způsoben gravitací a ta působí vertikálně. U zdravé plíce se pohybujeme v bezpečné zóně. I v dependentních částech je tlak dostatečný k udržení otevřených alveolů. Náš pacient má kolaps v levé plíci. Na grafu vidíme, že se nachází hluboko v zóně kolapsu. Zvýšení přetlaku ventilátoru by sice pomohlo levé plíci, ale pravou, která je už nyní výše na křivce a trpí jistou mírou overdistenze, by ještě více poškodilo. Řešením není změna tlaku ventilátoru, ale změna gravitačního vektoru. Pokud pacienta otočíme na pravý bok, tedy levou skolabovanou plící nahoru, stane se levá plíce non-dependentní. Transpulmonální tlak v ní vzroste a ona se posune po křivce nahoru, do zóny otevření. A to bez nutnosti zvyšovat ventilační přetlak. Že to není jen teorie, potvrzují data ze studie doktora Mlčka a kolektivu. Podívejte se na grafy. Promyšlené cílené laterální polohování může snížit overdistenzi a kolaps najednou. Z EIT můžeme pochopit, ze které polohy pacient benefituje a naopak, což nám umožňuje sledovat změny v reálném čase. A nakonec, velmi stručně, pronační poloha. Z pohledu EIT pletismografie ji rozebereme detailněji v dalším videu. Zde vidíme pacienta s bilaterálním problémem. V poloze na zádech vyžadoval PEEP 14 a celkové ODCL bylo 17%. Po otočení do pronace a nové PEEP titraci došlo k homogenizaci. Výsledek? Stačí nám nižší PEEP 10 a celkové ODCL kleslo na 12%. Lepší mechanika s nižšími tlaky. Nyní přejdeme k samotnému manévru. Nejdříve si připomeňme podmínky. Pacient musí být ventilačně pasivní se stabilním dechovým vzorem. Celý proces zasazujeme do kontextu Lachmanovy strategie Open lung and keep the lung open. Jak vidíte na schématu, úvodní zvyšování tlaku je postupné kvůli adaptaci organismu. Následuje dekrementální titrace k nalezení optimálního PEEP. Kvůli fenoménu hystereze je však po nalezení cílového tlaku nutný krátký reopening, abychom plíci do tohoto ideálního stavu navrátili a udrželi ji. Proč je nutné uvažovat o plicní mechanice na regionální úrovni? Podívejme se na mapy compliance v inkrementální části srovnané s výchozím PEEP 10. Dominantní je červená barva v nedependentních regionech, jasná známka overdistenze. Zelené oblasti, které by značily zisk compliance a otevření atelektáz, jsou naopak minimální. Až budete sami u lůžka zvyšovat přetlak, zvažte tento efekt. Vyšší tlak automaticky neznamená otevřenou plíci. Nyní srovnejme původní stav PEEP 10 s bodem, který jsme identifikovali jako crossing point, tedy s minimálním ODCL. Obraz je zcela odlišný. Vidíme dominantní zelenou barvu. To znamená, že v tomto bodě došlo k zisku compliance v dependentních regionech oproti úvodu. To je reálný efekt nejnižšího ODCL. Dokončíme dekrementální část manévru. Nyní srovnejme ideální stav v bodě crossing point s tím, co vidíme při prostém návratu na tuto hodnotu PEEP. Vidíme masivní ztrátu compliance. Důvodem je hystereze. Během dekrementální titrace jsme totiž klesli pod zavírací tlaky a plíci nechali skolabovat. Pokud bychom nyní jen nastavili hodnotu PEEP bez provedení reopeningu, plíce zůstane zavřená a o tento stav přijdeme.
Proto musí následovat reopening, krátký manévr pro znovu otevření a následný návrat na crossing point PEEP. Podívejte se na výsledek. Mapa srovnání s crossing pointem je nyní prázdná. Neukazuje žádnou změnu. To znamená, že jsme dosáhli stejné regionální mechaniky jako v bodě crossing point. Teprve nyní jsme stabilizovali stav, který jsme titrací našli. Doufám, že vám tento vhled do mechaniky titrace PEEP pomohl porozumět tomuto nástroji. Viděli jsme, proč se nemůžeme spoléhat na plošná doporučení a že z přesně nastaveného PEEP benefitují plíce i srdce. Do konce naší minisérie zbývají poslední 2 videa. V příštím díle se podíváme na EIT pletismografii a ventilační mapy a sérii následně uzavřeme tématem perfuze a VQ nástroje. Děkuji za pozornost.